Ahoj, se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Civilizace 6. Trošku se nám to nevyvíjí úplně podle představ. Menší zmatky v diplomacii nastaly. Také nedorozumění mezi Kongem a Brazílií. Za to jistě mohou diplomaté, kteří předali špatné zprávy, taky jsou nyní o hlavu kratší. A ještě o nějaké ty další končetiny kratší. Takže teďka už víme, že pokud chceme dělat válku se spojenci, musíme rovnou v diplomaci vyhlásit válku v rámci toho spojence daného. Je teda trošku divný, že nemůžu jaksi válčit spolu s nějakými vícero svými spojenci proti nějakým cíli. Jo? Že když mám ty joint war, tak to musím dát vlastně jakoby s jedním spojencem, například s Kongem. A to pak znamená, že už jsem ve válce, tím pádem já už to nemůžu dát znovu z Brazílií. Což mi přijde strašně stupidní, teda upřímně. A já jsem měl za to, že to... Já jsem teda nevěděl úplně, jak to funguje, protože jsem to tady v životě nedělal v téhle hře, ale nějak jsem jako podvědomě předpokládal, že to funguje podobně jako třeba ve Warhammeru, kde vy vyhlásíte válku někomu a přizvete zároveň... Ono to tam je na... Ve Warhammeru to funguje oběma způsoby, že při vyhlašování války můžete přizvat rovnou spojence do té války a už do rozjetý války můžete přizvat svý spojence, což mi přijde jako logický, že jo. Teďka já nemám jak... Já mám super vztahy s dvoma národama, ale prostě nemůžu je přizvat do války, tak to je... Mi přijde trošku taky divný. No... Takže to je jedna věc. Je možná třeba šance, že se k nám přidají. Druhá věc, možná budeme muset trošku přehodnotit situaci v rámci dobývání Madridu, protože je to poměrně opevněné město. Ty konkvistadoři mi dávají teda asi na frak lehce. My se přesuneme... Můžu se přesunout? Semhle? Mohl bych, že jo? Semhle. Můžu se přesunout? O jedno políčko vystřelit? Pravděpodobně ano. Ano. A konkvistadoři? Konkvistador je střelecká jednotka, nebo... Jednotka na blízko. Každopádně je to jednotka... trošku silnější, než jsou mé jednotky. Krapet. Já jsem totiž předpokládal jednu věc, a to, že nikdo nemá mušketýry. Vzhledem k tomu, že jediný nejtr na našem celém kontinentu je zde. A nikdo ho nemá obsazen. Takže to byl můj předpoklad a absolutně jsem nepočítal s tím, že jak si Španělé mají konkvistadory. To jsem nevěděl, takže hold. Jsme zaskočení, překvapení a uvidíme, co z toho vznikne. Každopádně, abych se vrátil k tomu, možná přehodnotíme trošku. Ale to zkusíme. Jasně. Pic ho. Jako zabijeme. Zkusíme někoho zabít. S tebou se můžu hejbat, ale... zkusíme to takhle, jestli to je jednotka na blízko. Proč nemůžu semhle? Jo, protože to je... Jo, on to má... Blbci anglický, proč to zabíráte takhle blbě? Jsem bych potřeboval jít, to bych potřeboval posunout. No, to pádem já z tebe. Fuck. Já se sem nechci posouvat, na mě zautočí. To je blbé. A hlavně tím pádem já tady zablokuju ale komplet všechny. To je další blbé. Já zablokuju Amsterdam, on se sem nedostane jinak. Budu se celý obejít a to neobejde, protože tady je Brazílie. Tady je tak natřískáno na tomhle kontinentu, že to není možný úplně. Když se posunu sem, tak mě bude ostřelovat město, nebo na mě zautočí ten jezdec, což... tak jako tak dostanu těžce na frak. Takže se možná s tebou asi, chlapče, nebudeme vůbec hejbat. Tebe dáme na alert. Vás teda pošleme dál, hoši. Tak, abych se vrátil znovu po druhé k tomu plánu, tak ten plán je následující a to, nebo jeden z plánů. Nightr! Ty pláho!
Všiml jsem si toho minule, asi jo, že jo. Super. Se divím, že to Španěl nezabral. Bych si koupil okamžitě to políčko. Plán je následující, protože Madrid, dobývání Madridu asi nevidím úplně úspěšně a vzhledem tomu, že jsem to trošku zeslonil s tou válkou, tak zabereme Barcelonu, což by měla být jaksi taková, řekněme, jistota. A zabereme tedy Barcelonu. Tímhle tempem to bude trvat strašně dlouho. Počkej, kam jsem já jel s tím, on s tím joudou? Kam, hele, pojedeme. Pojedeme takhle. A po zabrání Barcelony teoreticky by mohl Španěl chtít po mně mír. My bychom ho přijali, ten mír. Teď já nevím, jak to tam funguje, jestli že nějak po uzavření míru musíme určitě to tak bude nějak, že musíme být nějakou dobu, jakoby nemůžeme vyhlašovat válku znovu té frakci nebo asi s nějakým těžkým postihem, že jo? Tak bychom se chvilku zase tady soustředili na výzkum, protože výzkum je brutálně zaostalý v našem případě, to je jako neskutečně zaostalý. A tenhle na mě zautočí, to je hrozný. A pak bychom vyhlásili válku Španělovi znova, ale už tentokrát správným způsobem. Počkej, co to? 4 trade route, aha, bych potřeboval trade route nějakou. Trade route. Tady můžeme vybudovat trader za 360. Jo. Proč mám jenom 17 zlaťáků? Protože mám spoustu jednotek, co? To je jasný. Vybudeme ho tady? Nebo tady? Jo, vybudoval možná tady. Jasně. Až příští kolo. Dobře. A ještě jsem chtěl něco udělat. Si už nemůžu nic dělat, ale ještě jsem něco chtěl. Jo, už vím. Apoštola. Jasně. Apoštola. Tak. Dobře. Tady to bude bolet. Jako fakt? Tenhle týpek vystřelí třikrát a zabije mi dvě jednotky? Jako fakt? Kam jedu? Proč mi to přesouvá? What the fuck? Co to bylo? Co to je? Wow. Wow! Zblázila se mi myš. No spíš mapa. Já proti těm rytířům nemám jaksi příliš mnoho šancí. To je totiž problém trošku. No já bych ho zabil tímhle, jenže tím pádem se... Jakou máme šanci proti rytířům? Úplně minimálně, ty rytíři jsou strašně silní. My ho zabijeme. Tím pádem on by mohl získat zkušenost, možná ještě ne, ok. Na hradby nedostřelí. Otázka je, jestli má cenu, to mu nic neudělá, že jo. Jestli má cenu... Jsem dostřelil ten, co, ten parchat, já musím jít sem, no. Ach jo, tak jo, a my příliš toho asi tady neuděláme. A budeme muset, hele, tady on má... my budeme muset tady, proč nemůžu jít sem, to je škoda. Tady nic nemá, tady má nějaký farmy, tohle je luxusní políčko, to se mi strašně líbí. My jsme na kopci, co? Že jsme na kopci. Hills, to je políčko a jsme zase, víte kde. Přesuň se sem, si pak přesunete bokem. Ale my to můžeme, nemůžeme pličrout, ok. On se může sice hejbat, ale nemůže se hejbat. Tenhle trade route
Pošleme sem Dncundy. Tady sice budeme mít víc letáků, ale tady zajistíme trošku ještě víc toho náboženství, což je pro mě trošku zásadní. To jsme boostnuli, jasně, holka. Jasně. Hele, my to asi pilličneme, protože úplně nemá moc smysl na něj útočit. Toho jako z toho nic nezískáme. Takže dáme trošku pilič. Tohle to je co? To je Inquisitor, že jo? Já jsem si chtěl kliknout na Inquisitora, ale budíš, dobře. A... Armory ale stavit v nejbližší době úplně jako asi nebudu. Ti rytíři, ti swordsmeni, ty se upgradejou už opak až mušketýry. Jop. Dobře, ale jdeme na to. Rytíři jsou... Knighti jsou tady, že jo? My nemáme žádného knighta. To znamená, kolik stojí knight? Kolik stojí jaký knight? 720 zlaťáků. Tak to je blbé. Máme envoy, ale ovšem. Máme ovšem envoy, který bychom mohli dát do Lisbonu. Což by nám dalo trojkový... A přidám to plus 4 za každý commercial district, kterých máme přesně jeden. máme přesně jeden district. Nemyslím, že tady máme jenom commercial district, že jo? Já myslím, že jo. Okay. Máme dva envoje, ok, nevyplatí si to dát spíš sem teďka. Asi ne. Máme tohle. A Toronto nám dává co? Additional 2, Industrial Zone. Když produkuju Wondery, jo, dáme tohle z toho ještě. Jeden takhle. Ještě podpoříme zlaťáky. Zlaťáky. Tak, tohle. Jo, samozřejmě se tam nedostaneme. Proč mě přehazuješ jak horký brambor? Z mapy na mapu. Já můžu povýšit. To není dobrý nápad, tenhle útok. Tak. Dobře. Tak jo. A já furt přemýšlím o tomhle s tom. A uvidíme, jako máme převahu v množství jednotek, ale on má kvalitu na své straně, což je samozřejmě trošku problém. Ježíš Maria. Týhle z tý upřímně nevím úplně, jak se zavděčit, protože všechny hry, které jsem hrál, kde byla, tak mě osuzovala. Mí vojáci pouze procházejí, aby zničili Madrid. Neboj se, Viktorko, v pohodě, hele. Neboj se. Jak to, že ty mí se vyléčili? Můžeme konečně pálit. Odpal to. Co to bylo, proboha? To nikam nedopadlo. Ty katapulty jsou na to slabý, na tenhle typ města. Jep. Budeme muset postupně asi ty rytíře zasypat sprškou šipek. A můžeme to ještě pilidžnout tady? Co on to tady má postavený? To je ten, jasně. To bych spíš pilidžnul asi něco jiného. A já jsem jí slíbil, že odejdu. Holyside bychom mohli pilidžnout. Je to Holyside? Jste Sohenge? Oh, to je Wonder, what the fuck? Okay.
Holisite tady. Že bychom šli plidžnout Holisite, by nám přijelo docela dost víry. Budeme riskovat Viktorku a budeme plidžovat tohle. A s tebou bych se potřeboval posunout někam. No jo. A zajímavý, že on mi nezautočil, nebo zautočil na ten katapult vlastně, ale zase odjel někam. Jak to tady udělat? Když se posuneme sem, když se posuneme sem, tady na mě zautočí, tímhle s tím, tenhle jede sem, tady bychom měli asi trošku pomoct těm jednotkám. Pojedeme semhle, tady máme alert, ty se posuneš. Ha, to je teda trošku takové... Můžeš mu něco udělat? Když už teda se nemůžeme s tebou moc hejbat, tak aspoň zautočíme. Tak. Tohle sice bolí brutálně, ale... Jako, nedá se nic dělat, jinak to nezvládneme, takže ty sem, buď na alert, tak dobře, tady konečně můžeme házet trošku nějaký tyhle ty srajdy, s tebou budeme teda pillageovat, tak ty můžeš jít sem, ty můžeš jít zase, ok, někoho jsme zase objevili, Izrael, dobře. Tak, jo, tady vlastně trénuju rytíře, no vidíš to, my máme rytíře, tady bychom pak mohli taky trénovat rytíře. OK. Ne, to není tahle, to je Tobiris, to je ta Skytia. Gorgo se mi nikdy nepodařilo nějak se s ní zavděčit, protože ona vždycky měla nějaký keci. Hleme se, katapult španělský, to se mi nechce líbit. Tady nic, tady tohle. Jo, co s tím naším apoštolem? Nic, protože mi ho zabil. Fuck. Ještě mi někdo radil něco ohledně jako denounce, což jsem nikdy nedělal. A to ani teďka neudělám, že... Bláho, že můžu mít snad jako vojenskou jednotku na... náboženský jednotce dát denounce, něco jako odsoudit a že to něco udělá. Uvidíme, vyzkoušíme. To jsem nikdy, já jsem na to náboženství nikdy nejel totiž, takže nevím. Nevím, nemám tušení. Ty naše katapulty jsou strašně slabé. Máme slabé katapulty, potřebujeme silnější katapulty. Co je to z toho? Jo, Toronto, dobře, ok. Můžeme koupit něco za víru. Třeba apoštola, kterýho jsme přišli. Jak to, že jsme přišli v apoštola? Kde jsme přišli v apoštola? Tady. While defending your apostle was destroyed by Spanish knight. Oh. Co? Oni dokážou zničit. To mi tam zabil. Já jsem si říkal, že mi to něco zabil. Oni dokážou ničit náboženské jednotky. Tak to bylo dobře utracený. To bylo dobře utracených 360 víry. Jo, máme po katapultu, to se dalo čekat. Jak říkám, ten plán tady byl teďka v podstatě takovej, že potřebuji uvolnit toho jezdce, sakra už. Můžeme ho zabít? Nemůžeme. My se tam ani nedostaneme, on je daleko, nic, musíme pillageovat. Můžeme zautočit na tohle, ty. To je sebevražedný útok. Ty bláho, tohle bych se potřeboval zbavit, teda upřímně. Kondem. Jasně, tak to funguje, dobře. Je trošku zvláštní teda, já jsem myslel, že to je, že vyloženě ty náboženské jednotky jsou oddělený od toho,
o těch vojenských jednotek. To znamená, že probíhá nezávisle na sobě náboženský a vojenský konflikt, ale tady evidentně do sebe mohou zasahovat. Respektive teda spíš vojenská složka do té náboženské a ne asi naopak, že nemůžu použít náboženskou jednotku na to, aby nějakým způsobem zničila tu vojenskou jednotku, což je teda... dobře. Hele, zkusíme to odjet takhle, protože tady... Já sem nemůžu, protože to mi zničí tohle. Zničí mi to. No, to je jasný. Hele, my to, když s tebou nemůžeme nic dělat, tak tě povýšíme aspoň. Tebe zkusíme vyléčit, protože tam stejně nebylo, že jo, nic na plenění nebylo. Dobře, uděláme to takhle. Tak, zkusíme... On tam má Conquistadora, to je bomba. Jsem teda vůbec jako... nepotřeboval. Já utočím na město, já chci utočit na tu jednotku, ale vojenskou tam. Koukám, že ani Barcelona nebude úplně jako easy peasy. Objedeme pobřeží. Katapult se tady chce vyloďovat. Můžeme takhle? Pravděpodobně můžeme. Co s tebou? Útok nemá smysl. Útok rozhodně nemá smysl. A dáme další kolo teďka. No, tady mi totálně zmasakruje všechny katapulty. Bychom mohli zabít. Ale toho jestli bychom mohli zabít. Jak říkám, teďka ten plán je takový udržet tady linii, dobít Barcelonu. A tím pádem získáme zajímavý území teda. Případně pak znovu vyhlásit válku v rámci spojenců. Tady bude potřeba ten druhý katapult, co se tady tvoří. Tohle to tam můžeme dělat do aleluja. Tak, co s tebou, kamaráde? Zabijem tě? Nezabijem tě. Tebe? Můžeme zkusit zabít takhle. Dobře, promotion available. S tebou bychom se mohli stáhnout případně. S tebou bychom mohli zabít teda tohle, už konečně. A co s tebou, čeče? Ty jsi tam takový chudáčku uzamknutej. Tě zabijou. Hele, vyleč se zatím. Zatím se vyleč a... No. Co s tebou? Pojedem dolů, za katapultem. Můžeme zautočit? Nemůžeme zautočit, co? Můžeme ho tak trošku jako stínovat. Ty se pojď podívat sem. Tak, armory. Pomůže nám to ještě? 14 kol nepomůže nám to vůbec. Špiona můžeme, to nám taky nepomůže. 13 kol. Knight. OK. Medieval. To rytíře by to chtělo teda. Rytíři jsou poměrně silná jednotka. Evidentně. Aha. Kam s tebou, kamaráde? Ty se taky posuň, protože
jestli tam budu něco vytvářet, nakupovat, tak by to bylo dobrý tam mít volno. Tady jsme postavili hradby, meeting house, všechno je to drahý, strašně drahý. A hlavně nemáme jídlo zase. Jak to, že tady? Já nemám jídlo, já nemám housing vůbec, ale... Status revoluce. Wow. Co tady? Tohle je město, kde je absolutně nejvíc jídla. Jsou farmy všude. A oni prostě a jednoduše nemají jídlo. Hele, buildra za peníze. Já nemám žádného buildra, že jo? Nemám. A prostě jdeme stavět tady farmy, zase postavíme. To se nedá. Tak, ale mezi těma farmama tady budu muset něco postavit a to vůbec nevím co. A pravděpodobně asi univerzity, protože ten science je fakt příšernej. Ještě by mě zajímalo, jestli... Protože ty Aztékové mají, že jo, speciální vlastnost, že ti buildři můžou o 20%, myslím, že to je zrychlit výrobu nebo stavbu distriktu. A můžou zrychlit i stavbu těch budov v distriktech, jako je právě ta univerzita, nebo jenom stavbu samotného distriktu. Kdyby to bylo jenom samotného distriktu, tak je to jakože asi nic moc úplně ta vlastnost. Ale pokud to je jako všech budov v rámci distriktů, tak je to docela fajn. Tady mi vraždí mý kušníky, to není hezký od něho, parchant jeden. Tady se taky někdo řeže. Zaragoza je docela silná. Kdo se tam řeže? S kým se tam kdo řeže? Hele, Kongo a Brazilec, oni mi zrušili alianci, my jsme to neviděli. Počkej, to se mi nelíbí. Fakt to teda nejde přizvat, jo? Joint War. Nejde prostě. To mě přijde prostě strašně divný a zvláštní, že nemůžu už v rámci válečného stavu někoho přizvat ke své válce. Tak vysmátej vždycky. Vždycky tak vysmátej. No, Tomiris Gorgo, to je všechno. Tomiris Gorgo. Výborně. Jaký máš ty vztahy s ostatníma? Že bys mi pomohla se Španělem. A ty máš dobrý vztahy se Španělem, to není dobrý. Němec je slabší snad ještě než já. Vy máš jiný dobrý vztahy se Španělem. I Kongo má sakra dobrý vztahy se Španělem, to je přítel. To jsme si možná zavařili lehce. Šajt. Ale to nemá. To mě štve. Ne, to jsem nechtěl. Kongo má dobrý vztahy se Španělem, protože mu tam šíří náboženství, že jo. Což mě trošku teda taky štve. To jsem chtěl tohle. Díky, tohle, tady stavíme, co, tohle, jo, ok, a tady máme tohle parchanta, co vůbec dělají ty inkvizitoři? Nebyla by lepší frigata, nebo karavela, nebo prostě něco v rámci toho dobývání toho sídla? Nebo Siege Tower, když už možná. Ale já tam nemám žádný pozemní jednotky. Jako takový, já mám jenom kušníky. Fungují kušníci na to, nebo potřebuji melee unit? Classic era, bla, bla, bla. A to je klasik všechno. Classical. A řekni melee units. OK, melee units. My tam nemáme žádné melee units, takže to jsme pěkně, víte kde? Úplně v háji. Ancient, no to nám nepomůže. Jsme trošku zaostalí lehce. Se nesoustředili nějak vůbec na tu vědu. A teďka stavit fregatu
Minus 5 zlaťáků, to je hrozný, Karavela. Ale já myslím naši vlajkovou loď. Proč ne? Další katapult. A už tady mám dva, to si mi tam se nějak nevleze už. Ale fregatu chci mít. Tu chci mít vlajkovou loď. Astéci budou vládnout mořím. Možná někdy. Pravděpodobně asi ne. Já vím, že to můžu povýšit, ale tím ztratím kolo útoku a... tak bych to potřeboval si prohodit, vyplnit. Je zajímavý, že vlastně jak hrajeme na tu nižší obtížnost, nebo nižší, no, King pátou, že jo, tak on s tím Conquistadorem vůbec neutočí. On by mě zmasakroval trošku tady, kdyby na mě zautočil. Ale evidentně jako asi nemá zájem. Palte. To mu ukáže začít toho katapult. S tebou to můžeme podívat tady na pobřeží, hezky jak to tady vypadá. Tak, tebe můžeme asi povýšit. Protože... fuck. Tady taky nebudu moc vystřelit, že jo? Z tohohle políčka na tohle políčko. Předpokládám, že i... okej. Tebe zatím ušetříme. Ne, počkej, s tebou jsem chtěl dát alert. Mimochodem, alert dělá to, co si myslím, že to dělá, že jo? Pravděpodobně ano. Myslíte, že ho jako zabijeme? Myslíte jako, že ho zabijeme? Tak. Dobře, to by nám mělo trošku... Jak to, že tady je minus 8 amenity? Tam není jídlo, protože tam není jídlo, protože ho spotřebovávají. Tam je jídlo, protože jsou všichni kokoti... Pardon, a... Válka. OK. Jak to? Že... Tohle město vypadá v klidu, jo? Tomuhle městu válka nevadí. Tohle město... Úplně šílí z toho, že jsme ve válce. Pro zisk amenities vylepší luxury resources. To bych musel nějaký mít, víš, taky. Takže to není tím, že nemáme jídlo, jako, to jídla tady je dost, to jsem se právě divil. Ono to je fakt tím, že máme, jakoby, že už jsme strhaní tou válkou. Ale, jako, ne, bych se potřeboval posunout asi. Posuneme se o políčko, aby jsme mohli případně zautočit. Ale to by mě zajímalo, proč zrovna tohle město. Nech bejt moje kušníky už, sakra ty. Parchante. Kdo tam válčí? On tam válčí se Španělem, nebo co se tady děje? Amsterdam. Kongo poslal envoy do toho. Hele, máme taky své rytíře, konečně. Konečně. Tak, a já jdu vyzkoušet teda tohle z toho, jestli to funguje. 20%, že 46 kol je hodně. Tady úplně nevím, jestli... tyjo, ale tohle z toho možná... Land units... Combat strength when defending... Combat strength when district defenses... Tady není úplně nic, co by nám pomohlo, protože tohle je vůči land units a my land units teďka jako asi úplně to. Tyhle jednotky prohodíme a těmahle jednotkama zautočíme, tohle to vyplníme a tohle posuneme, to pak dáme sem a to pak dáme někam do háje. Nebo to dáme sem možná, ne, sem, to si neutočíme. Dobře, choose production. Co budeme productionovat?
Productionovat budeme asi banku. Musíme prašule nějaký, jsme zase hluboce. Jeruzalém vyhlásil válku Lisabonu a Lisabon vyhlásil válku Gorgo. Dobře, jsou... Jo, ty jsi to, ok, tak ty nic. A my se jedeme podívat ještě na jich. Anglie tady má parník. Co je to Lensto? Skytia, ok. Tady máme našeho apoštola. Apoštoli. Mi to zase zabije ten parchan, co? Já můžu zabít, můžu mu zabít, nemůžu mu zabít, co? Je zabydlený v tom městě. Šmit jeden. Mimochodem, co tady je za ty promoty? Religious spread, let me 75% pressure from the religious in the large target city. A 20 religious strength in theological combat. OK. Tohle to je lunch inquisition. Co dělá inquisition? Evangelize belief. Tady mi štve, že tady nevyužijí ty tooltipy, abych to se budu muset někdy podívat na to, co to znamená, že pod tím názvem nevěde, co to dělá. Že si musím otevírat tu jejich civilopedii, nebo jak se to jmenuje, a koukat se na to. Já se s ním teďka nechci ale hýbat, protože mi ho zabije, že jo. No, hele. Skip turn teďka. Teďka skipnem kolo. No nezabije, počkej, dítě, můžu to? Já můžu zabít, ok, ráda. Dobrý, že by se nám otevřela... Že by se nám otevřela brána k útoku. Na Madrid. Vyplň to. Ok. Ok. Ty se posuní sem. Ty se posuní sem. Ty se posuní. Já bych potřeboval přístup pro vojenské jednotky. Ty se posuň sem. Ty se posuneš sem. Tak, Eviku, Earn Great Artist, tak to nehrozí, Caravelli taky nehrozej. Co to dělá? Merchant Republic, to nechci. Nechci. Já budem dělat tohle z toho. Tak, dáme další kolo a dáme taky spíš asi konec epizody. Dneska to bylo zase takový jako návratový lehce. Jo, to je šmejt, on vyjel s těma konkvistadorama. Jsem tak nějak jako tajně doufal. Jo, a dostřelí tam. Já jsem si to říkal, že tam asi dostřelí. Počkej! Jsem myslel, že zase odklikávám tu pitomou animaci. A ono ne... Hele. Pilidžni to. Ty zautoč. 25 vědy, jasně, ty zautoč. Ty se přesuň. Tak, to bude trvat to. To je nekonečný. To je nekonečný. Tak, fill policy slot. Dáme poslední wildcard. Co dáme za wildcard? A plus 4 combat strength when fighting civilization that follow as religions. Takže dostáváme plus 4 sílu v boji, když bojujeme proti civilizaci, která sleduje, nebo která věří v jiné náboženství, což je super. A nebo plus 4 defense strength plus 5 city range, a to je na obranu. Já spíš potřebuji na útok proti městu. Není tady něco na útok proti městu? Já tady to je od těch starých, tady jsou ty nový Renaissance, Medieval Renaissance, ne, Precision Unit Upgrades, ne, Yields Gain from Pledging, no, to ne, tohle se bude asi nejlepší úplně. Jasně, jasně, díky kámo. Tak, dobře, uděláme dneska delší epizodu, že jsme měli díl epizodu. Tak uděláme dneska asi ještě epizodu. To nemá cenu, to nemůžeme, protože ten už se nemůže hejbat, tak.
počkej. Proč si nemůžu prohodit? Proč se nemůžu prohodit? Tenhle evidentně může jít na tohle políčko. Tenhle může jít na tohle políčko. Proč se nemůžu prohodit? Pal? Nebo spíš se léč, prosím tě. Spíš se vyleč. Protože to asi nebude úplně ideální a tohle taky nebude úplně ideální, protože tady nás ostřelujou. Tam prostě jak si ani nemůžeme přemýšlet, že bychom se tam vydali. Se leč tady. Ty se přesuň sem a vyleď se tady. S tebou, kamaráde, se přesuneme teda už dále. A někam asi... Zkusíme to semhle. Tam má vojenskou jednotku tady. To by mohlo být v pohodě. Tak a pošleme tam našeho rytíře. To je naše elitní jednotka, která brzy zahyne v boji úplně. aniž bychom ji nějak použili. Mrkejte na to Kongo, tyjo. Tady taký mrakodrapy. Já tady ve středověku. Astéci, no. Co byste chtěli, no? Astéci. No, já potřebuji fakt asi co nejrychleji zdobít tohle z toho. Protože začínáme dost ztrácet. Tenhle katapult tady z nějakého důvodu přistál. A bude tak zabit. Co tam mává tou... palicí, to nevím. Okay. Nebude zabit, přežil to. Tohle nepřežije ovšem. Takže takhle. Hele, ten jejich guru se vydal pryč. Dobře, dobře, dobře. Tak. Všechno. Dáme poslední kolo. Konkvistadoři to tady řeší teda až moc brutálně. To je strašně silná jednotka. Se mi nechce líbit. On má dva. Tak to máme po těch, to je krásný. Jo, oba je zajímavý ještě. Oba je ještě hodně zajímavý. Můžeme zabít tohodle? Inkvizitora tím naším apoštolem. A uvidíme. Prohojte se. Zautoč, zautoč. Ty už se nemůžeš hýbat, že jo? Jasně, jasně, jasně. Děláme mu něco. Trošku něco, málo. Asi děláme. No dobře, hele. Necháme to bejt. Vrátíme se zase někdy příště. Ty parchanti se vylodují všude kolem nás. No, myslím si, že Amsterdam mi přispěchá na pomoc. A zatím jako asi nic. Možná tady něco málo řeší. Potřebujeme dobít tohle, abychom uzavřeli mír a mohli se pak vrátit zase s Kongem. Kongo nám nepomůže, z Brazílii. Evidentně. Kongo je nějaký brutálně přetechnizovaný, to tady staví mrakodrapy nebo co to je. Uvidíme no, tohle z toho nedobijeme, nikdy už jsme se po tento. Takže se možná asi stáhneme. Nemá cenu se tady příliš zdržovat. Já zkusím, jo, on je furt ve městě. On je furt ve městě, to není dobrý. Jsem chtěl zkusit. A to necháme na příště. To necháme na příště, ale nebudeme to tady řešit. My se stáhneme a budeme držet linii. Možná něco ještě zkusíme tady zabít. Asi. No. I. Zkusíme to takhle. Pošleme na něj rytíře. A... Jo, on to bere přes moře, ok, tak dobrý, hele, dneska to stačilo, evidentně, on to bere přes to jezírko tady. A my se vrátíme k tomu příště, tady budeme držet linii, tam se pokusíme dobít Barcelonu, uzavřít mír a vrátit se pak znovu za pár kol společně s Brazílií do války a protože Brazílie má přímo tady na hranicích, tak by mohla něco zajímavého dělat. Kongo nám asi nepomůže. No nic, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali to video ze hry Civilizace 6 a z našeho let's play za Aztéky. Kongo, co tady děláš? A my si jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.